Ahoj, vítejte u dalšího dílu Agario. Já jsem Lola 123 a můžeme se vrhnout na to. Nevím, za jak dlouho mě Agario omrzí, ale zatím mě to baví. Když to někdy bude ticho, tak nevím, co mám říct. Oni jak vylítají někdy ty kuličky do mě, jak kdyby přímo do té mé kuličky. Že mě tady asi někdo krmí. Své fanoušky, juchu. Asi mě chtěl podpořit, protože jsem malá. Nevím, ale prostě někdy ty kuličky padají přímo do mě. Jím hlavně takový ty seklý, protože ty jsou prostě nejlepší, prostě měminka. Prostě nejchutnější. Možná vyjdou i fotky, protože já něco jako fotím. Agaria, že by mohly být i nějaké fotky. A vždycky, když natáčím, to mi to vůbec nejde, to Agaria. Když mě natáčím, tak mi to jde. Já si myslím, že jak mi to vždycky prostě půjde, najednou prostě nic. Není to dávat ty skiny. A někdy, když si třeba budu nějak jako skiny s tou, ale... No, to je jedno. Musela jsem to na chvilku přerušit. Sakra, to je mrcha. Když se vám někomu zdá, že se třeba jako vůbec nesnažím, já se snažím, jenom že prostě to nejde. Jednou rukou tak jako zvládat. Když mi tady padává úplně ta ruka. No prostě to nejde. To pro dnešní video vše. Já myslím, že to stačí, že jako tady ty díly prostě budou krátký. Doufám, že se video líbilo a čau.